nebudete se nám do něčeho plíst. My ten případ objasníme. Co když je v týmu někdo šikovnější, kdo prostě nedostane šanci? Jste netrpělivá. Viníte všechny kolem, ale ten problém, Moniko, je ve vás. Děkuju vám za psychologický vyprofilování. Žádná nalezená stopa z místa činu se nesmí podcenit. My tady nic nepodceňujeme! Zhůru do terénu, ať tady panu docentovi ukážeme, že vražda se od stolu vyřešit nedá. Díky, že už tady nejsem nejhorší. Totožnost je co? Nejsme na zkoušce. Klíč k objasnění případu. Co tě to vůbec napadlo montovat se do vyšetřování? Inteligentní, učenlivý, precizní. Celý vy. Už zabil minimálně 3 ženy a za 10 let na něj nikdo nepřišel. A je jednoznačně nad naše síly.